S informační novinkou pro občany města i turisty přišlo vedení Rožnovské radnice. Stačí si do chytrého telefonu stáhnout aplikaci InCity. Ta nabízí celou řadu pomůcek a například i možnost, jak nově komunikovat s pracovníky městského úřadu. Je zde funkce nahlášení závad anebo námět na zlepšení a občan může v podstatě v danou chvíli, když narazí na jakýkoliv problém anebo bude mít nějaký námět, co na nějakém místě zlepšit, do svého mobilního telefonu vyfotit a v podstatě v tu chvíli, pokud má přístup k internetu, může odeslat námět na zlepšení na nějaký nepořádek nebo něco podobného. Zpráva pak doputuje k úředníkovi, který může námět okamžitě začít řešit. Nová aplikace do mobilu slouží i jako navigace. Pokud například turista hledá bankomat, parkoviště, veřejné toalety, restauraci nebo cokoliv důležitého, telefon na mapě ukáže, kudy jít. A zobrazí se i dopravní upozornění nebo pozvánky na akce. Na jednom místě ve svém telefonu mám zpravodajství z dopravy, mám aktuality z kultury, můžu se podívat, co dnes se ve městě děje a říct si, a tahle kulturní akce mě zajímá, tahle ta společenská událost, té bych se mohl zúčastnit. Aplikaci do mobilu si může každý stáhnout zdarma. Službu pořídilo město za necelých 40 tisíc korun. Tím, že využíváme zaběhlou aplikaci, kterou využívá nemálo měst, nejblíž například Valašské Meziříčí, tak jsme nemuseli platit vývoj takové aplikace, která je v podstatě v ceně 100 tisíců až milionu korun, ale platíme pouze tu část za Rožnov. Za údržbu pak vydá Rožnovská radnice ze svého rozpočtu ročně několik tisícovek.